Na Kokořínsku jsme dneska v rámci 20. ročníku putování s Upsolem hráli po čtvrté, ale kolikrát jsme za těch 20 let hráli, kolik to bylo představení, to opravdu nevím a myslím, že už to nikdy nikdo nespočítá. Dneska jsme hráli představení, které se jmenuje Pohádky ze čtyř koutů a vlastně je to takové vzpomínkové představení na to, na představení, které jsme měli rádi za těch uplynulých 20 let. Takže všechny čtyři pohádky, které se dnes hrály, už se někdy hrály. To byla pohádka Cikánská, Nezbedné královstvíčko, Indiánská nebo závěrečná pohádka Vodnická. To se nedá říct, kdo nám to financuje. Dětský divadelní soubor Teátr působí při Domě dětí a mládeže Praha 7 a jsou tady zároveň i děti ze Základní umělecké školy Praha 7 a vlastně všechny děti si tohle platí jako tábor. Takže zaplatí si tábor a zároveň vlastně hrají divadlo a pracují de facto pro dobročinné účely. Plesa, zřejmě abych získal zkušenosti, ale proč ne s koněm, ale tady? Volem, no. Kdo ví? Inu, budeme pokračovat dál. Ať se dostaneme co nejrychleji z tohoto tajemného lesa. Kde je samá bludička, ruselka. Tak, pojď, bude to rychlejší. Dobře, nebude. Tak aspoň tady přečkáme noc, tady se mi to líbí. S koňma pracuji, jsou to koně z Hošky, z ranče Ježkův mlín. Jezdím vlastně s dětskama se souborem od prvního ročníku. 6 nebo 7 ročníků jsem vynechal, jinak většinou s nima jezdím já, no. Ubytováváme se vždycky v stanu, když náhodou prší, tak obvykle máme domluveno to, že se spí někde vevnitř v hospodě, když je naopak krásné počasí, tak se dá spát vlastně i pod širákem, takže je to opravdu tábor se vším všudy, mají i koňskou službu, kuchyňskou službu, vaříme si, takže funguje to i po téhleté stránce. Vodníci se dělají na takový dvě skupiny, na hodní vodníky a zlý vodníky. Za zlý vodníci, tak ty lidi topí a stavujou je pod vodu. No, to my neděláme, neboj se, my jsme do nich hodný. Mámo! Naš pravda. A co teda děláme? No, my je zase zachraňujeme, když se potom topíš. Mámo, přines mráčka. Mráčka? Mama, mráček. Táto? Teď ti ukážu. Doktore. Teď už je mu dobře, táto, tak. Že ano. Vždycky vybíráme na dobročinné účely. Letos je to pro centrum Locika, které pomáhá týraným dětem. Letos se stěhují ze svého působiště na nábřeží kapitána Jaroše do Umělecké. To, co vyděláme, to, co vybereme, jim takhle hezky předáme a oni mají příspěvek na to, co vlastně potřebují týrané děti k tomu, aby vlastně se jejich stav zlepšil. Občas je to řehole, jo, s těma dětskama, ale mě to baví. Vyčerpané.